Poprvé se objevil před kamerou v roce 1978 v televizním filmu Slečna Rajka. Následně byl obsazován především do televizních filmů, pohádek a seriálů. K těm nejznámějším patří kdo probudí pindruše. My všichni školou povinní, vrchní, prchní, nesmrtelná teta nebo expozitura. Českému televiznímu divákovi je především znám jako Daber. Nejvíce je spjat s hollywoodským hercem Brucem Willisem kterému hlas propůjčil v naprosté většině jeho snímků. Namluvil i postavu policisty Billyho Rosewooda v podání Judge Reinholda v trilogii Policajt v Beverly Hills.